Pár dní nazpátek byl úspěšně oočkován proti covidu-19 první člověk. Posléze následovali další lidé, kteří očkování podstoupili. Bohužel s příchodem vakcín přišly i obavy, lži a nejrůznější hoaxy, na které se právě dnes zaměříme. Jeden z hoaxů, který se rozšířil internetem, tvrdil, že zemřelo 6 lidí, kteří se očkovali vakcínou od firem Pfizer a BioNTech. To je samozřejmě velmi zkreslené. Příčinou úmrtí těchto 6 lidí byly běžné choroby, jež nijak nesouvisely se samotnou vakcínou. Vakcína proti koronaviru mění DNA. Ano, podle některých vám vakcína proti koronaviru změní DNA, takže zmutujete a stane se z vás další Spider-Man nebo nový Wolverine. To je, dámy a pánové, stejná blbost, jakože Bill Gates do nás chce pomocí vakcíny vložit čipy a všechny následovat. Na čipu do mozku aktuálně pracuje Elon Musk a jeho čip je velký jako mince. Jak by se asi mince vešla do injekční stříkačky, kterou vám následně píchnou do žily? Další konspirační teorie tvrdí, že celý koronavirus byl vytvořen uměle jenom kvůli tomu, aby mohla být lidem aplikována vakcína, na kterou lidé postupně umřou. Jo. Z logiky věci, kdo by asi tak měl zájem zabíjet hromadně lidi? Bohatí? Ti přece potřebují obyčejné lidi, kteří kupují jejich produkty a služby a díky tomu zůstávají bohatí. Nebo nás chtějí zabít politici? Ale kdo by je pak asi volil? Mimochodem, ten, kdo šíří tento hoax, prodává doplňky stravy a vitamíny, které mají zlepšit imunitu a pomáhat proti koronaviru. Takže jinak řečeno, když se všichni nechají naočkovat, chlapík přijde o biznis. Tak radši vypouští lži. Jo, a co třeba, že vakcína způsobuje autismus? Save 70 pence on Iron Brew. 70 pence off Iron Brew? Are you crazy, guys? I'm taking all of that. I'm gonna take all this shit, you wee bastard. 70 pence off Iron. I'll be taking all this shit. I take it all, brother. It's all me. Neexistuje žádný důkaz, že by to byla pravda, ale miliony lidí tomu věří. Prostě jen další retardovaný hoax od retardovaných lidí. Takže závěrem. Fráze, kterou jsem zaslechl ve zprávách. Lidé chtěli řešení koronakrize a konec omezení uzavřených obchodů, škol a restaurací. Teď jim řešení nabízíme, ale oni ho nechtějí. Pokud se většina z nás neproočkuje, tak budeme v rouškách chodit další měsíce a možná i roky. Všechno bude zavřené a lidé budou dál umírat.